krásný večer přeji, tady z kanceláře. Zdravím vás. Tak chtěl jsem vám jako říct, že dneska to nevyšlo kvůli té dlažby, protože pršelo. Moc pršelo, nedal se. Ale zítra opravdu, pokud bude dobře, tak my to zítra uděláme, tomu věřte. Zadáme, jako Adam samozřejmě, on je na to profi, co se týká. Takže to můžu říct, ale zítra, pokud to bude dobré počasí, tak to uděláme. Žádáme. Já to spravím s Antonem, spravím to, lebo pršalo a nechcem sa nachladiť. Aby ste vedeli. Takže jo, tak to je popravdě, jak to je, tak mějte se pěkně a zase pozdravujeme. Naschledanou. Spending every dime to keep you talking on the line. That's how it was. And all those walks together.